Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Today, thank you very much for coming here, all of you. Děkuji vám moc, že jste všichni takto přišli. And because my background was a medical doctor. Jelikož moje pozadí je, že jsem byl lékař, doktor. And I think that this is a medical college. A myslím, že toto je lékařská univerzita, je to tak? Is it? Oh, so you're all like first year, second year, third year students? A vy studujete tady na té lékařské fakultě, někdo z vás? Prvním nebo druhým? Ne, they are not studying here. You're not studying here, you're like, okay, that's fine. That's okay. I was doing research in genetics. Já jsem dělal výzkum v genetice. And I was practicing in India as a doctor. A byl jsem praktikující lékař v Indii. And what I found was that there are science can help us to understand reality, and at the same time it can also harm us in understanding reality. Co já jsem zjistil, je, že věda nám ve skutečnosti může pomoci v tom, abychom mohli poznat realitu, skutečnost, ale zároveň nám může i v této snaze hodně uškodit. If science is not approached with a proper perspective, it can block us to understand God and soul. Pokud vlastně nepřistoupíme k vědě ze správné perspektivy, tak nás to zablokuje v naší možnosti pochopit duši a Boha. But nevertheless, if science is practiced with sincerity and genuine concerns, then it can help us to understand reality, God and soul. Nicméně, pokud je věda praktikována, následována s upřímností a správným způsobem, tak potom nám může skutečně pomoct poznat realitu i duši, i Boha. And can help us to enter spiritual realm of spirituality. A může nám pomoci vstoupit do duchovní oblasti, duchovní existence. Now, great thinkers of religion and philosophy, like Aristotle, Socrates, Greek philosophers, velcí filozofové, jako je Aristoteles, Sokrates a další. Chinese philosophers like Confucius and Lao-tzu. A čínští filozofové jako Konfucius a Lao-tzu. And theosophists like Thomas Aquinas. A teosofové jako Tomáš Akvinský. And other religious leaders like Buddha and many other theologians. A náboženští vůdci, jako je třeba Buddha nebo mnoho dalších teologů. And even Western philosophers. A dokonce i západní filozofové. All of them have two questions. Všichni mají dvě otázky. And the first question is, who am I? První otázka je, kdo jsem. And the next question is there anything beyond me? A další otázka je ještě něco za tou hranicí mého vlastního já. And Ludwig Wittgenstein, he was a philosopher. Ludwig Wittgenstein. Ludwig Wittgenstein byl filozof. He said there are so many questions in this world, but two questions are worthwhile to answer. Že si mnoho otázek na světě, ale dvě otázky stojí za to, je skutečně na ně znát odpověď. And the two questions are, who am I and who is God? Ty dvě otázky jsou, kdo jsem já a kdo je Bůh. So all of them unanimously, they came to this conclusion that we need to know about soul and God and spirituality to become happy. A oni všichni přišli k tomuto závěru, musíme vědět něco o duši, o duchovnosti, o Bohu, abychom mohli být vůbec šťastní. And to have good character. Abychom mohli mít dobrý charakter. Before we are scientists or educated people or engineers or whatever, we are humans. Předtím, když jsme vědci nebo inženýři, vzdělaní lidé, tak jsme lidé. First we have to learn how to become human, and then we have to learn whatever we want to learn in life. Nejdříve se musíme naučit být lidmi a teprve potom se můžeme učit všechny ostatní věci, které se chceme učit. And for that you don't need science, you need common sense. Proto nepotřebujeme vědu, proto nám stačí jenom zdravý selský rozum. But the problem here is, we all know, we need to understand spirituality, God and soul to become happy.
and to understand what is right and wrong ethically. But the problem is there any proof of soul and God? That's the problem. Takže my můžeme vědět, že potřebujeme pochopit duši a Boha a duchovnost, abychom mohli být šťastní a mohli rozlišit dobré od špatného, ale otázkou pořád zůstává, je nějaký důkaz toho, že něco jako duše nebo Bůh existuje. So we hear so many things about spirituality, meditation, and we also hear this can help us remove our stress and calm us. But then the question is this reality? My slyšíme tolik věcí o duchovnosti a o meditacích, jak nám to může se zbavit stresu a různých problémů, ale otázka zůstává, je to skutečně pravda? Is this true? Je to pravda, je to tak? Maybe it's imagination. Možná je to jenom představa. Maybe soul doesn't exist. Možná duše neexistuje. And who cares for God? A co říci o Bohu? At least in practical life. Aspoň v praktickém životě. God for most of us, it's in a box. Pro většinu z nás Bůh je někde v krabici. In Department of Philosophy. V departmentu filozofie. Or maybe better, not even in philosophy, but in theology, there is a department like this. A možná ne ani v departmentu filozofie, ale někde v oblasti teologie. Yeah, long back, 300 years back, philosophy divorced from science. Asi před 300 lety se filozofie rozvedla s tou vědou. And after 100 years, philosophy said God is dead. A po 100 letech filozofie řekla, že Bůh je mrtvý. And theology was divorced from philosophy. Theology divorced from philosophy. Theology, I don't know how to say. Yeah, theology. What was the word? Divorced. Divorced. Takže ta teologie se jako oddělila od té filozofie. And after some time, a po nějaké době, theology was just some scholarship. Tak teologie byla jenom, I couldn't hear properly. Just scholarship. Jenom učenost. If you can put it a little louder, or mic. I can speak straight. So, is there any proof of soul and God? That is the point there. And a scientific proof. Now, existuje tady nějaký důkaz duše a Boha a opravdu vědecký důkaz? And if we can figure out this question, then we can fix the goal of life. A pokud můžeme zodpovědět tuto otázku, pak můžeme jasně určit životní cíl. Now in this seminar I'm going to show you proof of soul and God. V tomto semináři se vám chystám ukázat důkaz pro existenci duše a Boha. From science. Na základě vědy. But before that, let me just tell you. Ale předtím vám jenom řeknu. If anybody tells you I have a proof of soul and God, he is speaking lie. Ještě vám řeknu to, že pokud vám někdo řekne, já mám důkaz, že existuje duše nebo Bůh, tak vám lže. We cannot give a proof of existence of God. It's impossible. My nemůžeme dokázat existenci Boha, to není možné. And neither we can give proof of existence of soul. Ani nemůžeme jasně dokázat existenci duše. You can't even there's something called as hard problem in science. Ale existuje něco jako hard problem, těžké problémy ve vědě. You can't even prove to me that you're conscious living beings. Věda nemůžete ani dokázat, že jste vědomé živé bytosti. Can you do that? Můžete to udělat? Can you prove to me you're all conscious living beings? Můžete mě dokázat, že jste vědomé živé bytosti? Okay, so she says by the fact she's speaking and she's listening, so she's conscious. Takže ona říká, že tím na základě té skutečnosti, že tady naslouchá a mluví a vnímá mě, tak si je vědomá. But here's the point. You might be a Terminator. A tady je bod, může být nějaký umělá inteligence, Terminátor. Nebo you might be a robot. Můžeš být robot. I'm pretty sure no. Yeah. You're sure. Ona se jistá, že není. A to je ono. But you cannot prove to me. Ano, to je ten bod, ale ty to nemůžeš dokázat mě. You all can be zombies. Všichni můžete být jenom zombie. How do I know? Jak já můžu vědět? Because even zombies talk, they walk, they hear. Even artificial intelligence robots and computer specialists, they claim that after 50 years we have artificial intelligence robotics, not silicon based but carbon based. They look exactly like you.
They hear, they talk, they do everything. But they Takže are conscious. člověk může být zombie, která taky mluví, chodí, ale nemá to vědomí. A nebo může být robot, který taky reaguje a funguje takovým způsobem, podobně jako člověk, ale oni nám slibují, že za 15 let budou mít roboty, které budou mít čipy, které nebudou silikonové, ale karbonové a budou vypadat přímo jako vy a budou fungovat a reagovat. So you cannot prove to me you're conscious. Yeah, you can do that, but you cannot prove to me that you're conscious. Yeah. That's the idea, isn't it? Takže můžu cítit lásku a tak dále. Ano, to můžeš, ale nemůžeš dokázat mně, že tu lásku cítíš a že to vnímáš. And neither I can prove to you I'm conscious. I can prove that by my action. We can imitate all these actions in a robot. My všechny tyto činnosti můžeme napodobit i v robotu. Sophia can do this. Sophia, latest artificial intelligence robotics, but you go on Google, she can make expressions, she can hear, she can Sophia? talk. Yes, Sophia. Sophia robot, můžete se najít na Google, tak může dělat dokonce tyto věci. Hansen robot. So Japanese have made a robot, artificial intelligence, Hansen. He can do everything like us. That's all. A Japonci udělali robota, který může prakticky dělat všechno, co můžeme my. And that's what computers. And that's what MIT people, they are hoping after 50 years, robots will take over human civilization. A to je, co MIT lidé tak vlastně doufají, že roboti se začnou starat o tu civilizaci za 50 let. And that, so we have a very famous computer scientist, Ray Kurzweil. Máme velice slavného počítačového vědce, který se You go on Google and read about him. Sorry? Yeah, you go on Google and read about him later. Ray Kurzweil. I can... Oh, so you go on Google and read about this scientist Ray Kurzweil. A běžte na Google a přečtěte si o tomto věci, but I maybe need to spell the name because... Yeah, Ray Kurzweil. Ray Kurzweil, okay? So he says after 50 years, you will have robots all around you, but you'll not be able to make out whether it's a human or a robot. A on říká, že za 50 let budeme mít všude kolem sebe roboti, ale nerozpoznáte, jestli to je člověk nebo robot. So this is a hard problem in science. Ve skutečnosti toto je takový těžký problém, rozpoznaný problém ve vědě. Some things are beyond proof. Některé věci prostě nejdou dokázat. You see the point? Everything cannot be proved. Ten bod je, že ne všechno jde dokázat. The question that prove me and then I will accept, this question itself is wrong. Ta samotná otázka, než mi to dokáž a potom já to přijmu, a to samo o sobě je špatně. And this is a scientific worldview which all believe in proof, observation, experimentation and proof, and then I'll accept this is true. But this doesn't happen in practical life. A to je vlastně, jak jsme vytrénováni, aby jsme tak přemýšleli, že ve vědě chceme nejdříve vidět nějaký důkazy, experiment a potom můžeme vidět, že to tak je a potom to teprve přijmeme. So you can't even prove your existence to me. Ve skutečnosti nemůžete mi dokázat ani svou vlastní vědomou existenci. But yet you all exist and you all are conscious. Ale přesto existujete a jste si vědomé, jste si sami sebe vědomí. So some things are beyond science. Některé věci jsou za hranicemi vědy. And that is why the theme of the seminar is consciousness and beyond. Proto téma tohoto semináře je za hranice vědomí. Even if science advance to the maximum, even in future science cannot handle this question of proving your existence. You cannot do that. Science doesn't have tools to do this. Dokonce, když věda pokročí ke svému maximu, tak ani v tom případě není schopna tuto věc vysvětlit, protože k tomu nemá patřičné nástroje. Some things are beyond logical proof, some things are self-evident truth. Některé věci můžou být logicky dokázány a některé věci jsou samozřejmou pravdou. This is a word used in Sanskrit in Veda. This is called as 𝗙𝗲𝗹𝗶. A v sanskrtu proto existuje slovo 𝗙𝗲𝗹𝗶. Yeah, 𝗙𝗲𝗹𝗶. 𝗙𝗲𝗹𝗶. So, for example, you all feel hungry? Například zeptám, cítíte hlad? Isn't? Někdo má hlad? Come on, only you feel hungry. Nebo obecně cítíte hlad? Někdo? Takže to známe. Do you go to a scientist to get a proof you are hungry? Půjdete za nějakým vědcem, aby vám dokázal, že to je opravdu hlad? Že máte hlad? No. Ne. Isn't it? No. Why? Proč? Yeah, because we're all scientists. We all believe in science. We should have proof. So. Ale jsme všechny věci, neměli bychom k tomu mít nějaký důkaz. But
when you feel hungry, you're sure you are hungry, then you have no doubt you have hunger, isn't it? A když jste hladoví, tak jste si jistí, že máte hlad a nemáte o tom žádný pochyb, že máte hlad. Even if all the scientists do a conference and prove to you by your brain scans you're not hungry. I když všichni vědci půjdou na konferenci a svým zkoumáním vám dokážou, vy nemáte hlad. Then you might tell them, okay, fine, I'll accept your reports, but first give me some pizza to eat. Jo, a tak jim řeknete, dobře, mám úctu k vašim výzkumům, ale když mi dejte nějakou pizzu, ať se můžu najít. No mathematical proof, scientific proof can convince you that you're not hungry if you're hungry. Žádný matematický vědecký důkaz vás nemůže přesvědčit, že nejste hladoví, pokud jste zrovna hladoví. So hunger is a self-evident truth. Tak hlad to je taková samozřejmá pravda. You don't need any other proof to prove that you're hungry. You know the proof within yourself. Nepotřebujete žádný jiný důkaz na to, abyste si dokázali, že jste hladoví, je to automaticky, si to dokážete sami. And that's about love also. A to je otázka i u lásky. You don't need a proof to prove yourself that you are in love. Nepotřebujete důkaz toho, že jste se zamilovali. You know you are in love. Vy víte, že jste se zamilovali. You don't ask your boyfriend, what's the scientific proof that you love me? Nezeptáte se svého přítele, jaký je vědecký důkaz toho, že mě miluješ. If you do that, then you break up. Když to uděláte, tak to asi rozbijete ten vztah. So you understand the concept of self-evident truth. There are some things in a life which you feel, you know that is correct, you don't need any other proof, you're convinced. Takže rozumíte tomu principu, to je samozřejmě, nebo sebedosvědčující pravdy, že jsou určité věci v životě, které nepotřebujete důkaz, nemůžete dokázat, ale vy víte a jste si jistí, že to tak je. And the existence and experience of soul is a self-evident truth. A existence a zažívání duše je vlastně takovou samozřejmou a sebedosvědčující pravdou. Just like hunger and love. Podobně jako hlad a láska. It is beyond scientific observation. Je to za hranicemi vědeckého zkoumání a pozorování. So when you practice spirituality, you will yourself understand your spirit soul beyond this body. A když budete praktikovat duchovní život, tak vlastně sami pochopíte, že jste duchovní duše, která je za hranicemi tohoto těla. So there is an example given of fever. Like suppose when we get fever, so I can presume you might have all got fever at some point of your life. Takže někdy můžeme mít horečku. Každý z vás měl asi někdy horečku. All of you might have got fever some point of your life. Někdy jste měli horečku, někdy všichni. So when you get fever, you don't feel hungry, isn't it? Když máte horečku, tak necítíte hlad, je to tak? You don't feel eating anything. Nechce se vám nic jíst, nemáte na nic chuť. But when your fever goes down, slowly your hunger again comes. A když ta horečka vlastně začne už klesat, upadat, tak váš hlad se pomalečku začne zase vracet. You feel nice and you feel hungry. A až se cítíte dobře, tak cítíte se i hladově. In fact, as a doctor, we ask patients, when we go to wards, we ask just one question to the patient: Are you feeling hungry? A když jako doktoři jdeme pacientovi, tak se ptáme jednu otázku: máte hlad? And if he is feeling hungry, we know he is improving. His sickness is going down. A když on je hladový, tak my víme, aha, tak už se zlepšuje, uzdravuje se, bude to lepší. So similarly, when we practice spirituality, automatically we will start understanding within ourselves, we are not this body, we are soul. Podobně, když praktikujeme duchovní život, tak potom automaticky v sobě začínáme zažívat, já opravdu nejsem toto tělo, jsem duchovní duše. When the fever of this material world goes down, když ta horečka tohoto materiálního světa nebo té materiální společnosti byla nižší, when the fever of our obsessions and addictions and necessary desire goes down, a když ta horečka těch našich návyklostí a špatných vlastností a tak dále klesne, we will understand we are separate from this body. My pochopíme, že se lišíme od tohoto těla. The idea is you have to follow and see. Ta myšlenka, ten koncept je, že musíte následovat a vnímat. Science is first understand and then follow. Věda funguje tak, že nejdřív to pochopím a pak to začnu dělat. But spirituality is first follow and then understand. Ale duchovní život znamená nejdříve dělat a potom na základě toho chápat. So how do you learn swimming? Tell me. A jak se naučíte plavat? Řekněte mi. How do you learn swimming? First you understand and then you learn, or? Nejdříve se to snažíte pochopit teoreticky a tak dále. You take a course in swimming?
Berete kurz na to někde? a PhD. A PhD v plavání? You simply jump in water and then you understand. Musíte vlízt do té vody a pak to můžete pochopit. You start swimming and then you understand what is swimming. Začnete to zkoušet, to plavání, a pak pochopíte, co to plavání je. It's not the other way around. Není to obráceně. You can't study a book and learn swimming. It's impossible. Nemůžete se to plavání naučit jenom z knížky. And this is part of spirituality. You start practicing and then you start understanding. To je ta cesta tého duchovního života, že musíte začít praktikovat a potom postupně začnete víc a víc ty věci chápat. So having said this, now I'll tell you, science can give us some hints there is existence of soul. Science cannot prove the existence of soul, just like science cannot prove the existence of consciousness, but it can give you hints that there is something consciousness beyond this body. Takže teď vám řeknu jednu věc, že věda nám může dát, ona nemůže dokázat plně, že existuje duše, podobně jako nemůže dokázat existenci lidského vědomí jako takového, ale může dát určité náznaky, které nás vedou tím směrem, že tady něco takového musí být. And it's always been the case, just like in astronomy. We have now dark matter and dark energy. You know this one? A to je v jiných oblastech, jako v astronomii máme tu temnou hmotu, temnou energii. Černou díru. Do you know about this? Je? Víte o tom? So what is dark matter? Co je ta temná hmota? Dark matter means, dark matter is a name of something which we don't know. To je jméno pro něco, o čem nic nevíme. And dark energy is a name of something which we don't know. A temná energie je název pro něco, co neznáme. But we know it exists, Ale víme, že to existuje. even without knowing. Dokonce i když to neznáme. By some indirect hints. Nějakými nepřímými náznaky nebo So science znameními. can give you some indirect hints of presence of consciousness beyond this body. A stejně tak věda nám může dát takové nepřímé náznaky toho, nebo nás vede k tomu, že tady musí být nějaké vědomí a něco za hranicemi tohoto těla. So this is the first branch of science, consciousness studies, which can help you to understand you are not this body, you are something beyond this body. To je první odvětví vědy, studium vědomí, které nám může pomoct pochopit, že nejsme toto tělo. Now there are few departments of consciousness studies in Berkeley and in Detroit. I visited those departments. A jsou určité departmenty tady tohoto studia vědomí v Detroitu a Berkeley, já jsem je navštívil. So it's a very new upcoming field. A je to ve skutečnosti nové, takové rozrujající And this field is působnosti. combination of three branches of science. A ve skutečnosti je to pole 3 druhů vědy. That is neurology, To je neurologie, computer science, počítačová věda and psychology. a psychologie. And these people came to a very different conclusion. A tito lidé přicházejí k úplně jiným závěrům. And 100 years back, humans were a wonderful machine. A před 100 lety lidé byli úžasnými stroji. With the invention of computers 100 years back, approximately, we were convinced we are computers. We are advanced computers. Před těmi 100 lety jsme byli přesvědčeni, že jsme takové pokročilé počítače. This body is like hardware and mind is like software. Že naše tělo je jako hardware a mysl je takový software. And everything was simple and clear. A všechno bylo velice jednoduché a jasné. So we are machines and after death everything will be over. A jsme stroje a po smrti všechno končí. But there was a problem. Ale tam je problém. And the problem was, A ten problém byl, computers cannot fall in love. že počítače se nemohou zamilovat. That's the problem. If you equate computers with humans, some things computer can never do, and we even don't know how to make them do this. Když srovnáte počítače s lidmi, tak něco počítače prostě nemůžou nikdy udělat a vůbec nevíme, jak bychom je mohli přivést k tomu, aby to mohli dělat. Some MIT guys, they are saying that after 50 years your Dell will propose to Apple. Some they are saying. MIT studenti říkají, že za 50 let Dell computer? Yeah. Dell. Dell? You understand Dell? No? Yeah. So Dell will propose to Apple. Propose. Have a date with Apple. Požádal, jo. Okay. Že vlastně ten počítač Dell požádal o ruku Apple. But most of the yeah, can you close it? That will be a good idea. But we don't know how to
code computers to fall in love. We don't even know how to begin. My nevíme vůbec, jak ani začít s tím, abychom mohli nakodovat, naprogramovat ty počítače, aby se mohli zamilovat. Because love is a feeling. Protože láska je o pocitech. And computer is something logic. A počítač je logika. And perhaps some electrical signals, that's all. A další nějaký elektrický signál. Computers can also not decide right from wrong. A počítač taky nedokáže rozhodnout mezi tím, co je dobré a co je špatné. So this branch is called love and feelings is called as aesthetics. A toto odvětví, láska a pocitu, tomu se říká estetika. And this is called as ethics. A špatné nebo dobré, tomu se říká etika. I can give you an Apple phone, but your Apple phone cannot decide whether it has to do something wrong or right. That you have to decide the use of that Apple phone. A když já vám dám Apple telefon, tak on nedokáže pro vás rozhodnout, co je správně a co je dobré. To si musíte rozhodnout vy sami. And morality, that is why morality is beyond computer technology, like these people thought it's beyond logic. A moralita, to je vlastně za hranicí té počítačové technologie, za hranicí logiky. Computers cannot think also. A počítače taky nedokáží přemýšlet. So does anybody know who is this? Někdo ví, kdo to je tam? Yeah, Gary Kasparov. Good. So Gary Kasparov in 1997. To je pan Kasparov v roce 77. Yeah. In 1997 there was a match between Deep Blue and Gary Kasparov. This is a computer playing with him. A tam bylo jakoby soutěž mezi ním a počítačem. And Deep Blue was invented by MIT. A to bylo, ten počítač byl vlastně zaveden MIT. To prove that computers think. Aby dokázali, že vlastně počítač může přemýšlet. So Gary Kasparov lost the game, by the way. A ten Kasparov on prohrál. But he won out of 6 games. Deep Blue won 4. He won just 1 game. Z těch 5 her ten počítač vyhrál 4 a on jenom jednou. No. Of course, 4 and 1. Deep Blue won the tournament. 4:1. Že 4:1, tak to je vítězství pro ten počítač. The question was not solved that computers can think. Ale ta otázka nebyla vyřešená, že počítač může přemýšlet. And just at the tournament, there was a book written by 𝗙𝗲𝗪. He was another scientist in MIT. A Hubert Dreyfus napsal na základě toho knihu, on byl dalším jakoby and he wrote a book, pracovníkem MIT. And he wrote a book, Computers Cannot Think. A napsal knihu o tom, která se jmenovala Počítače nemohou přemýšlet. Because Deep Blue was, if you have played chess, you have to think forward, isn't it? Protože ten Deep Blue, když hrajete šachy, tak musíte přemýšlet dopředu. So Deep Blue was calculating 200 billion moves in 1 second. A ten Deep Blue kalkuloval 2 miliardy pohybů v jedné vteřině. 200 billion forward moves. 200 těch 100 kroků dopředu. And Gary Kasparov, how many moves? A ten Kasparov, kolik mohl naplánovat on? 5. So Deep Blue? Je nějaká šance, aby mohl nad ním vyhrát? It's impossible. Tak prakticky to nemožné. But yet he won. Ale vyhrál jeden. So this led computer scientists to think, there's something that's going on. Computers are not thinking. Human thinking is different from computers thinking, so-called thinking. A to vědce jakoby začalo tak trápit, protože viděli, že ten počítač ve skutečnosti nemůže přemýšlet, když se toto stalo. Nebo že ten přemýšlení v uvozovkách toho počítače je jiné než lidské. And after 5 years, he wrote another book, Computers Still Cannot Think. A po 5 letech napsal další knihu, která se jmenovala Počítače stále nemohou přemýšlet. Computers use brute force, if you know the language of computers. Počítače, pokud znáte jazyk počítačů, tak používají brute force. Computers is using logic in a very high speed, so you feel it is thinking, but it's not thinking. It just signals. That's all. Oni používají logiku jenom ve velké rychlosti, že to může vypadat jako přemýšlení, ale ve skutečnosti jsou to jenom signály. But humans think and intuitional think. A lidé přemýšlí a mají dokonce intuitivní přemýšlení. Is this statement true or false? Je tento výrok pravda nebo falešný? So you need translation of this or like? This statement is false. Tento výrok je falešný.
Is this true or false? Je to pravda nebo ne? True. If you say true, it's false. If you say false, it's true. Do you understand? Když řeknete pravda, je to pravda, když řeknete, je to falešný. If you say this statement is true, this statement is false. If you say it's true, it's false. Když řeknete, že tento výrok je pravda, tak je to špatně. A když řeknete, že je špatně, tak je to dobře. Nebo you all start laughing, isn't it? Yeah, you all start laughing? Yeah, but I couldn't translate it. Okay. Do you all understand? Do you all understand this? Yeah. Okay. Do everybody understands? Každý tomu rozumí? Okay. If you give this statement to computer and ask whether it is true or false, what's going to do? Takže když to dáte počítači tento výrok a zeptáte se, jestli toto je pravda nebo nepravda, tak co on udělá? Anybody? Někdo? What? Error. Can't give an answer. Huh? Can't give an answer. Yeah. It will halt. Ano, prostě to nedokáže. Bude... It will neither print true, neither false. It can't understand what's happening because, and definitely it can't laugh. Isn't it? So, but we can understand in 1 second. And computer, even though it has everything sophisticated, can never understand this. This means our thinking is different from its computer's thinking. Takže právě ta věc je, že i když to dá počítači, tak ať je jakýkoliv, tak to nemůže pochopit. A to lidské myšlení se velice liší od toho. We have a intuitional thinking. Computers have a rational and logical and brute thinking. My máme intuitivní myšlení a počítače mají pouze logické, jako je na základě důkazů myšlení. Okay, so that means symptom of consciousness. You can call it as consciousness or soul or whatever term you use. Takže můžeme to nazvat vědomím nebo duše, jakýkoliv termín, který chceme použít. Is thinking, feeling and willing. Tak tím symptomem je myšlení, cítění a chtění. And this is already said in Vedas. A to už je dávno vysvětleno ve Vedách. This is called as thinking, feeling, willing, which is called as 𝗙ecie Anand. That's a Sanskrit term. We are different from machines. We think intuitionally, we feel, and we act. We act on that feeling. We decide. Takže to už je vysvětleno ve Vedách jako 𝗙cie Anand. My přemýšlíme jako živé bytosti, vnímáme, cítíme a na základě toho potom jednáme, děláme, co chceme. So if anybody thinks, feels and wills, it's automatically understood. We are not this machine, we are separate from this. There is a consciousness working within us. And we can understand that by the symptom of thinking, feeling and willing. A kdokoliv může myslet, cítit a přát si, tak automaticky vnímáme, že toto se liší od tohoto stroje a že to je to skutečné vědomí. This is Thomas Nagel, philosopher. Thomas Nagel, he's a big philosopher in New York University. He said, eventually I believe current attempts to understand the mind, for this seminar, mind and soul is one. By analogy with man-made computers that can perform superbly some of external tasks the conscious being performs, will be recognized as a gigantic waste of time. To je Thomas Nagel, který je pro velkým filozofem z New York University, tak tady říká, že nakonec já věřím, že současná snaha pochopit mysl nebo duši, pro tento seminář považujeme mysl a duši za jednu věc, srovnáváním s lidmi vytvořenými počítači, které můžou úžasně vykonávat nějaké vnější pokyny, jako ty vědomé bytosti, tak postupně toto úsilí bude rozpoznáno jako obrovské plýtvání časem. It's so long, no? Okay, this is Thomas Nagel speaking. Tady Thomas Nagel to říká. You cannot understand consciousness with science. It's impossible. Nemůžete porozumět vědomí vědou, není to možné. You can hint, but you cannot fully grasp. Můžeme tak mít nějaký náznak, ale nemůžeme to plně chytit. Now this is interesting. Second hint comes for existence of consciousness separate from body, comes from neurology and brain. A další, to je zajímavý, další takový náznak existence duše přichází z oblasti neurologie a mozku. So are you aware of coma? What's coma? You know? Víte, co je koma? Okay. So in coma, this patient is on EEG, electroencephalogram, right? There are signals. Také člověk je na EEG, prostě mu to vnímá ty signály v So mozku. in coma, brain is dead. This is a flat line.
A v komatě je vlastně ta mozková smrt, ta linie je rovná. The patient cannot hear, cannot see, cannot feel, cannot do anything, yet he is living. On nemůže slyšet, vnímat, cítit vůbec nic, ale přesto žije. So the higher brain is dead, but lower brain keeps on working. Ten vyšší mozek je živý, ale ten nižší mozek vzadu tak vlastně pořád funguje. So that's why heart and breathing keeps on going, but practically he's like a vegetable. A proto se vlastně ještě srdce a plíce fungují, ale prakticky on je jak nějaká zelenina. And that is why coma is also called as vegetative state. Proto se taky koma nazývá jako vegetativní stav. But the interesting thing is, I had many coma patients as a doctor. A zajímavá věc, já jsem měl mnoho pacientů, kteří byli v komatu jako doktor. And every doctor who has dealt with coma patients, there's a very interesting phenomenon there. A každý doktor, který musí jednat s těmito pacienty v komatu, tak tam je jeden velice zajímavý fenomén. Even in coma, these people can hear. Dokonce i v komatu lidé mohou slyšet. And so these coma patients, I used to go and I used to read Bhagavad Gita, the Sanskrit verses, to him, like to one of my patients for 5 years. We were doing that. A já jsem chodil za nimi s Bhagavad Gitou a četl jsem jim ty sanskritské verše, dělal jsem to 5 let. So after 5 years, that patient came out of coma. A po 5 letech ten pacient se z toho komatu probral. And he said, the first statement was to me as a doctor, he said, "Doctor, can you tell me what Sanskrit verses you were reading to me?" A první věc, kterou on mi řekl, když se probral z toho komatu, on říkal: pane doktore, prosím vás, můžete mi říct, jaké verše jste mi to četl, když jsem byl v komatu? He could hear, even if his brain was dead. On to mohl slyšet dokonce, i když ten mozek je mrtvý. This shows consciousness can work beyond body. Proto to dokazuje, že vědomí může fungovat i mimo rámec těla. In certain conditions, conscious can bypass this body and work. A v určitých situacích to vědomí může překonat rámec tohoto těla a fungovat. Okay, tell me, so when you are sleeping, do you see something? Když spíte, vidíte něco? Můžete mi říct? Let me say, so if you are sleeping and if you open your eyes, can you see something? Když spíte a před tou spánkou otevřete oči, tak vidíte něco? No, yeah. In sleeping you can't see, maybe you can't feel also. Some people sleep, you know, and mosquitoes bite and they can't even feel. Když spíte, tak nevidíte, a když otevřete oči, a někteří ani někdy necítíme nic. Někdo spí a když ho kousne komár, tak necítí nic. So you can't see, you can't feel, you can't even smell. A nemůžete vidět, cítit ani čichat. But you can hear. Ale můžete slyšet. And that is why when you were a child, and your mom called, like, Peter, what are you doing? And get up, and you get up. A proto maminka taky volá vždycky, co děláš, Petře, a stávej, a potom se zbudíme. So that is why, according to Vedic scriptures, ear is very important sense. Proto podle védských písem ucho je velice důležitým smyslem. And all meditation were based on sound. A veškerá meditace vlastně byla založena na zvuku. So use some mantras and some sound to hear and activate your consciousness. Použít určitý zvuk mantry, aby jsme aktivovali náš sluch a aktivovali naše vědomí. Hearing is the most important sense. To naslouchání je tím nejdůležitějším smyslem. Now there is an interesting. Excuse me, can we ask questions during the Yeah, you can tell them. Because I might go with that question. You can tell them. Yeah, my first question, like, what is consciousness? Okay, fine. Yeah, that's okay. Yeah, because like I have a problem with many that you are asking many questions here. That okay, can you prove something? That love, that you feel something, feel hungry and something. But we don't know. Yeah, fine. Like, Yeah, we didn't define it. So yeah. So it's unprovable. Actually. Yeah. So that's why I thought we might take questions later, because in this seminar I will come to that point. Okay. I will come to that point. What is conscious? I'm just now telling that there is something beyond this body, called as consciousness, soul, or whatever. There are hints, but then what is that? I'll come to it. So it's a good question, but I'll tell you. Ta otázka byla o tom, že tady byly různé otázky, co je vědomí, jestli můžeme dokázat vědomí hlad a tak dále. Nebylo to jasně definováno, co to je, že to potom nemůžeme dokázat.
A jestli můžeme teda vysvětlit, co to je, ale já se k tomu postupně dostanu, proto beru otázky zvlášť až na konci, protože to má určitý směr a já to oslovím. So there are some people without brain. Takže jsou tady nějací lidé, kteří nemají mozek. So this condition is called as hydrocephalus. A tady tomu stavu se říká vodnatost mozku. So as a doctor we were taught about that, but we were not taught about the implications of this case. My jako doktoři jsme se o tom jako učili, ale neučili jsme se. This is a normal scan. You see the brain. Neučili jsme o tom využití. And this is a scan of this boy. What's his name? Roger Lewin. He's studying in MIT. He's 40 years old, and you don't see anything. There's this. A tohle je sken mozku toho chlapce, Roger Lewina. A ten mozek tam není. On je 40 let. This case is quoted in New Scientist. It's a very reputed magazine. A tento případ je uveden New Scientist v časopise New Scientist, což je velice dobře postavený magazín. This boy is 44 years old. He is a student of MIT, and as a student of MIT, of course he should not be mentally retarded, isn't it? Takže on je studentem MIT, je mu 44 let a jako student MIT pravděpodobně by neměl být mentálně retardovaný. He is quite intelligent. Je docela inteligentní. He is normal working. And so he got a headache. He went to scientist. He got CAT scan, and then he saw that those guys told, "Come on, you are having headache, but you don't have a brain, so we can't explain what's happening." Takže on šel jako, on měl bolest hlavy jednoho dne, tak šel k vědcům nebo k doktoru, aby zjistil, co se s ním děje. A oni mu řekli, no ale ty tam nemáš nic, žádný mozek, tak my nemůžeme vysvětlit, co se to děje. So I've just quoted one case. There are many people like that. A oni takto vlastně zjistili tento jeden případ, ale ve skutečnosti je mnoho lidí takhle. Maybe one of us. Možná někdo z nás. Who knows? Kdo ví? But this case has a very important implication. Ale to má, these kind of cases. To takový případy mají velice dobré jako your implication. Jo, že nám to něco, někam nás to vede, naznačuje. That means your consciousness or your life force or whatever, it can work without brain. Že to vědomí a tak dále to může fungovat bez mozku. Now to understand this case, whole science has to be changed. A abychom vůbec mohli porozumět tomuto případu, tak celá věda se musí změnit. There you can be living without brain, so you don't need brain to live. That's one of the implications. But how do you explain that? Že můžete žít bez mozku, to znamená, že nepotřebujete mozek, a jak tohle to můžeme vysvětlit? And here is explanation. A tady je vysvětlení. This is Thomas Henry Huxley. He said. Thomas Henry Huxley řekl. How is that anything so remarkable as state of consciousness comes about as a result of irritating nervous tissue? It's just as unaccountable as appearance of jinn when Aladdin rubbed his lamp in the story. On řekl, že něco takového, tak jakoby znamenitelného nebo pozoruhodného, jako je, že by stav vědomí vycházel jako výsledek podráždění nervové tkáně, tak je stejný jako ve stejné kategorii jako zjevení džina z Aladinovy lampy tím, že ji pěkně pohladil. Thomas Henry Huxley, by the way, he was bulldog of Darwin. If you understand what's bulldog. Darwin, bulldog of Darwin. Bulldog, they say. Bulldog, okay. Thomas Henry Huxley, on byl ve skutečnosti takým bulldogem Darwina. He was a person who made Darwin famous. On ve skutečnosti proslavil Darwina. That means he is an evolutionist. To znamená, že on je evolucionista. And evolutionists don't believe in consciousness per se. A evolucionisté nevěří ve vědomí jako takové. Or they say consciousness is product of matter. A nebo říkají, vědomí je produktem hmoty. And he said that I can't explain how brain is producing consciousness. I can't explain. A on říká, já nemůžu vysvětlit, jak mozek může produkovat vědomí. Okay, this is quotation from Wilder Penfield. He was father of neurology. A toto je citát od Wilder Penfielda, který byl otcem neurologie. And he says,
Can you just translate? A on říká, potom v životě profesionální, který se jako profesionál strávil snahou objevit, zjistit, jak mozek vytváří, nebo jak se vzniká vědomí, tak jsem překvapen, když nyní objevuju na základě těch posledních evidencí a pokusů, že ta dualistická hypotéza, což znamená, že vědomí se liší od těla, se zdá být racionální, jako rozumnějším z těchto dvou vysvětlení. So in simple words he said, jednoduchými slovy řekl, he said he spent his whole lifetime studying brain. On strávil celý svůj život studiem mozku. And he said, to explain consciousness, we have just two options. One option is either brain produces consciousness. A on řekl, že pro vysvětlení vědomí máme prakticky dvě možnosti. Consciousness is separate something from brain. Buď mozek produkuje vědomí, anebo vědomí existuje nezávisle stranou od So he mozku. said all evidences, now mark this point, evidences, it's not just a belief. All evidences point out the fact consciousness is separate from brain. A on říká, že ta evidence, ty důkazy, to není jenom, že by tomu nějak začal věřit najednou, ale směřuje k tomuto faktu, že vědomí je nezávislé na mozku. So you can call it as consciousness or soul, whatever you want, spirit soul. Můžeme to nazvat vědomí nebo duchovní duše, nebo jakkoliv chceme. Another hint comes from parapsychology. A další takový náznak přichází z oblasti parapsychologie. So have you heard the cases of past life memories? Někdo jste slyšel o případech vzpomínek na minulé životy? Now most of us think it's all hocus pocus. Můžeme říct, že to je všechno jenom hokus pokus, to je co But there are scientists who are doing scientific studies. Ale jsou vědci, kteří opravdu dělají vědecké výzkumy v této oblasti. And these are so many books written to prove that past life memories exist. People have past lives. A existuje obrovské množství knih, které dokazují, že vzpomínky na minulé životy existují a že lidé opravdu si pamatují na minulý život. And these are scientists doing case control studies. A to jsou vědci, kteří vlastně zkoumají jako specifické případy. So if you want to read a book, this Many Lives, Many Masters, and these children, remember previous lives, they are very nice books. You can go to Google and a pokud opravdu chcete si něco o tom přečíst, tak ta knížka nahoře Many Lives, Many Masters a o tom Children Who Remember Previous Lives pravo dole, tak jsou opravdu dobré knížky, o tom můžete si to najít na Google a zkusit si přečíst. I had a patient who came to me and he said he remembers past life. Já mám pacienta, který za mnou přišel taky a řekl, že si pamatuje minulý život. So actually his child. Ve skutečnosti to bylo dítě. And this child was 4 years old from Sri Lanka. A to bylo dítě, které bylo 4 roky a bylo ze Sri Lanky. And suddenly one day he started speaking Scottish English. A jednoho dne začal mluvit skotskou angličtinou. And parents were afraid what happened to him. A rodiče se báli, co se mu stalo. And if you know what is Scottish English, a pokud víte, co je skotská angličtina, you can't speak. tak to se nedá prostě mluvit tím. Even English people had a hard time to speak Scottish English. Dokonce Angličani mají dost problémů mluvit skotskou. This boy was speaking fluently. He was my patient, and I was surprised how he's speaking this English. A ten chlapec s tím mluvil plynule a byl to můj pacient, říkám, jak tak může mluvit. And he could tell who his parents were in Scotland, and so we phoned his mother. His mother talked to this child, and she could understand that this is her baby by the accent and some kind of linguistic style what he was using, and he could tell whatever his past lives and everything, and it was clear. You can't brainwash a child like that. A tak se zavolalo dokonce té jeho matce, která ještě žila, a ono to dítě s ním mluvilo a ta matka pochopila, a toto je podle toho, jak mluvila všechny ty věci, tak že to je to její dítě. A vy nemůžete takhle vymít dítěti mozek, aby tohle to dokázalo. So, if you have past lives, you have future life also. A pokud je minulý život, musí být i další život, budoucí. And what's going to happen in future, that you have to decide now. A co se bude dít v budoucnosti, to musíme už určit teď. And that is spirituality all about. A o tom vlastně je celý duchovní život. And if you say, who cares for future life? A když si řekneme, kdo se stará o nějaký budoucí Let's život, enjoy now. Pojďme si teď užívat jenom. Then you should not be in college also. Tak potom nedělejte ani univerzitu, nestudujte. Because you're concerned about your future in this life. Protože se přece zajímáme o tu budoucnost, co s námi bude v tomto životě.
So we have to be concerned what's happening in our next life. A proto by nás mělo i zajímat, co bude v tom dalším životě. And that's a risky game. If we spend our life without understanding our reality. Proto my takto vlastně trávíme ten čas, aniž bychom svého života, aniž bychom chápali skutečnou realitu. This is one of the very famous experts. Please go on Google and type this name, Pam Ronald. Go there, type and see the video. And there are many videos on this lady. She's from America, West Virginia. This case is so important, it has turned medical science upside down. A toto je velice slavný případ, Pam Ronald, prosím běžte na Google a tam si to najděte, je tam mnoho různých videí o tom a tak dále. A tento příklad v podstatě obrátil celé lékařství a celý koncept vzhůru nohama. So has anybody heard out of body experience? Někdo slyšel o mimotělných zážitcích tady? Asi jo. Okay, fine. So before that, we had many cases of out of body experience, but science didn't believe it. A do té minulosti bylo mnoho příkladů mimotělných zážitků, ale věda tomu prostě nevěřila. And that's okay because those people had out of body experiences in parks and outside, and who knows, that they had the experience when they were dead. So it might have been hallucinations or something like that, isn't it? A ti lidé měli někdy doma tady ty zážitky a kdo ví, v jakém stavu byli, mohli mít třeba jenom nějakou halucinaci. But this case happened in operation theater. Ale ten případ se stal na operačním sále. Now what happened was this lady had a headache once. Tato dáma měla bolest hlavy. So she went to hospital. A ona šla k doktorovi. And they scanned her brain. Oni udělali rentgen toho mozku. So this is the scan, functional MRI of her brain. Takže to je ten scan toho mozku. And this is the blood vessel which has a clot. A to je vlastně sraženina krve, co tam je vidět. In a brain. V tom mozku. And so this is a brain and the clot is not here but deep inside it. A ta sraženina v tom mozku tak nebyla jako někde na kraji, ale hluboko uvnitř. So if it burst, she'll die. A když se tam dostane, tak ona zemře. So doctor said we have to do operation and take that out. A doktor říkal, musíme dělat operaci a dostat to ven. But the problem in such kind of operations, which I also did, the problem is because this clot is here, you have to cut the brain and go inside that. A ten problém tady těchto operací, který jsem taky dělal, tak problém je, že to musíte prostě se dostat až úplně dovnitř. And if you cut the brain, it will stop bleeding because there's so many vessels. A musíte rozříznout ten mozek, ale to začne krvácet, čo samozřejmě. So have you seen a brain, anybody? Někdo viděl mozek? Real brain? Skutečný mozek? How is that your forensic department? A live brain, not a dead brain. Živý mozek? Ne mrtvý. So it is very rich in blood vessels. As soon as you cut it stops bleeding. Je to v těch žilách, je to opravdu velice bohatý na krev. Jakmile do toho říznete, tak to okamžitě krvácí. You can also put in a glass and drink it. It's like. Se to dá i nalít do sklenice a vypít. It's like that. Our brains are. I mean, jako tou konstitucí, ne? It's like fluid like this. Je to taková tekutina. But after you die, it becomes solid. Ale když zemřete, tak to stuhne. So because it's fluid, blood vessels are all over. They are not fixed. A jelikož je to tekuté, tak ty žilky jsou jakoby všude, není to jasně, nemají fixní místo. So when you do operation, you can't just cut and avoid blood vessels because they are like fluid. You will definitely cut some blood vessels and start bleeding. A když děláte operaci, tak to nemůžete rozříznout a vyhnout se těmi žilkám, protože je určitě, jelikož je to tekutý, tak do toho říznete. So in such cases, in this kind of operations, we have to freeze the brain. A v takových situacích, v takových operacích se ten mozek musí zmrazit. This operation is called standstill operation. Tomu se říká standstill, jakože ten mozek se plně odstaví. You practically freeze the brain. Prakticky ten mozek zmrazíte. You stop the heart. Zastavíte srdce. To stop the blood going to the brain. Abyste zastavili tu krev, která do toho mozku teče. And you stop the breathing. A zastavíte dýchání. And you put the patient on heart-lung machine, so that she's alive. A připojíte ho na přístroj, aby mohl dál žít ten člověk. Maximum for 1 hour you can stop the blood because after that the brain cells will die. It will go into gangrene. A můžete to udělat maximálně na hodinu, protože jinak to zemře ten mozek. So what happened was
They froze the brain. They stopped the heart, flatline. Takže oni zmrazili mozek, zastavili srdce, prostě rovná čára. Yeah, so because you freeze, the activity goes down. A když to vlastně zmrazíte, tak ta činnost se sklidní. Her brain line is flat. Takže ta linie toho pro ten mozek byla vlastně v rovině. Her brain is not functioning because it's frozen. Ten mozek prostě nefunguje, protože je zmražen. That means she can't hear, she can't see, she can't do anything. Ona nemůže slyšet, vidět, nemůže dělat vůbec nic, prakticky je mrtvá. Her lungs are almost stopped. A její plíce taky prakticky zastaveny. She is clinically dead. Ona je klinicky mrtvá. She is clinically announced as dead. Klinicky je jasně definováno, že je mrtvá. Na 1 hodinu. But at this time, ale v tom okamžik, she left her body. Ona opustila své tělo. And after the operation, she said, I left the body and I was on the roof and I was seeing everything. A ona říkala, když byla ta operace, já jsem byla mimo tělo, viděla jsem všechno. And she also explained what instruments were used. A ona dokázala popsat, jaké nástroje používali. She heard everything what doctors were talking. A slyšela všechno, o čem ty doktoři mluvili. And this is impossible because she is clinically dead. A to je nemožné, protože je klinicky mrtvá. And this case is under case control. It's happening in operation theater. It's not happening somewhere outside where you can, where you don't know whether the patient is dead or not dead. A tento případ se odehrál přímo jako pod kontrolou, to znamená, že všechno je prokazatelné a je jasné, že ta osoba byla klinicky mrtvá, není to žádný So this case proves or shows something almost to a certain degree that we can work without body. A tento případ do velké míry vlastně ukazuje nebo dokazuje, že my můžeme fungovat mimo toto tělo. In fact, according to Vedic scriptures, body is a limitation or a consciousness. Ve skutečnosti podle védských textů tělo je omezením našeho vědomí. If by spirituality we learn how to disconnect ourselves from body. Když vlastně v té duchovním životě se učíme, jak odpojit naše vědomí od tohoto těla. And that is called as liberation. A tomu se říká osvobození. Eternal freedom. Věčná svoboda. You are no longer connected to this body. You are free of death, birth, miseries of this body. A jste odpojení od tohoto těla, tím pádem nepodléháte smrti, zrazení a všem problémům tohoto světa. That is why this case is very important. Please go and have a look about this case. Takže proto tento případ je velice důležitý a taky se na to podívejte sami. Okay, so this is about consciousness and soul. A toto je teda o vědomí a duši. But then if there is consciousness, there is something called as superconsciousness also. A jestli je tady nějaké vědomí, tak je tady něco, čemu se říká nadvědomí. Okay, tell me, when you sleep, your heart is beating? Když spíte, tluče vám srdce? Yes or no? Ne. Your heart is beating now? A vaše srdce tluče i teď? Do you know about that? Víte o tom? Nebo jako uvědomujete si to? You don't know, isn't it? But it's working. Ani si to neuvědomujeme, ale funguje to. And when you're sleeping, still it's working. A když spíte, tak to taky funguje. According to science, it works automatically. Podle vědy to funguje automaticky. So there's something called 𝗙𝗂 node and it keeps on contracting and whatever. Prostě něco, co udržuje to, aby to se vztahovalo a rozpínalo. But practically we don't really understand how heart is working 24 hours. How this 𝗙𝗂 node and 𝗙 node is providing electrical impulses to heart automatically. My ve skutečnosti nevíme, jak to srdce 24 hodin denně neustále funguje, jak jsou tam ty elektrické impulzy vkládány a tak dále. Is the work of superconsciousness in our body. Some things are beyond our control. What we call as involuntary reflex. These are terms are made involuntarily, but we really don't understand what's happening. Takže toto je něco, co se děje podle nadvědomí v našem těle, my vůbec nevíme, jak se to děje, je to nějaký nedobrovolný reflex automatický. So this superconsciousness is called as, people call as God, or any other term we can speak. A lidé toto nadvědomí můžou nazývat Bůh nebo jiný termín, který můžeme použít. But there are hints by science to prove that there is some higher intelligence working beyond our intelligence.
Ale jsou vědecké náznaky, že tady musí být nějaká vyšší inteligence, která funguje nad rámec naší lidské inteligence. Okay, so I'll ask you one thing. What is this made of? Takže zcela zvědom otázku, z čeho je tohle? Plastic? Plastu? Are you sure? Is it okay? Jo, to v pohodě. Yeah, plastic. Yeah. Okay. Who made this? A kdo to udělal? Some people. No, exact who? Ale kdo to byl? No, exact. Come on. No jo, je člověk, dobře, ale kdo to byl? Who? What exact? I need exact name and Potřebuji exact jméno. company. Who made this? Společnost. Huh? Brahma? What's that? You can't guess just by observing this body. Vy to nemůžete zjistit jenom tím, že se podíváte na tu flašku. To know who made this, you need information. Proto, abyste zjistili, kdo to vyrobil, tak potřebujete jenom informaci. By observation you cannot tell. Pozorováním to nemůžete zjistit. You understand the point? Rozumíte tomu? Similarly, if you replace this bottle by this word, A podobně, když nahradíme tuto flašku nebo tuto lahev celým tímto světem, science is observation. By observation we can tell what is there in the world. ale věda ta dělá různé pozorování a zkoumání a tím můžeme říct, co je v tom světě. Just like this bottle is made of plastic, we can observe and tell. Similarly, we can observe and tell this word is made of electrons, protons, bosons, quarks, strings, whatever. A So you can talk about that. Yeah. že stejně jako tato lahev můžeme pozorování zjistit, že je z plastu, tak když pozorujeme tento svět, tak můžeme taky zjistit, čeho se skládá, že tady protony, neutrony, kvarky a struny a další věci třeba. But you can never tell who made this. Ale nikdo nemůže říct, kdo to udělal, kdo to vyrobil. One option is you can say nobody made this. Jednu možnost, kterou máme, můžeme říct, nikdo to nevyrobil. And you can say Big Bang. A nebo můžeme říct velký třesk. You're aware of this Big Bang? Všichni jsme slyšeli o velkém třesku. So I was talking to the scientist who was in the invention of this theory, Big Bang. So his name is Dr. 𝗪𝗲𝗪𝗀. A já jsem mluvil s vědcem, který byl u vzniku této teorie velkého třesku. And I asked him one question. A já jsem se zeptal jednu otázku. Okay, if everything comes from Big Bang, who banged that Big Bang? Já jsem se zeptal jednu otázku. Když všechno pochází z velkého třesku, kdo to prostě inicioval, odpálil? And you know what was his answer? A víte, jaká byla jeho odpověď? This is in America. I was talking to him in To byl Boston. v Americe, když jsem si mluvil. And he said me, this question is not allowed. A on říkal, tato otázka není povolena. Because these kind of questions will take you in philosophy Protože tyto otázky vás převedou do filozofie. or metaphysics as they call it. Nebo do metafyziky. So who made this word? You can't tell by science. It is beyond science. You need information. Kdo vytvořil tento svět, my nemůžeme vědou určit, proto potřebujeme mít informace. And scriptures inform us about God. A samozřejmě písma nás informují o Bohu. And that is the role of scriptures. To je vlastně role písem. And that is the role of something beyond logic, information. To je role něčeho, co je za hranicemi logiky, to je informace. Okay, but science can give some hints of existence of God. Ale věda nám může dát nějaké náznaky, že Bůh existuje. Do you know him? Znáte ho? Okay, well you'll know him in a few minutes. No, tak poznáte to. He is the greatest theoretical physicist present on this planet. On je současným největším teoretickým fyzikem, který žije na této planetě. After Einstein. Po Einsteinovi. He's called as the Einstein of this age. Jemu se říká Einstein tohoto věku. Sir James Gates Jr. And he was another person in the hunt for Higgs boson. You know Higgs boson? Something they call it as God particle. And he was one of the person, like he's another man. He has found that so suppose you have molecules. Let me just say molecules. Jo, takže on zjistil, máme molekuly. And if you break molecules, what do you have? Atoms. A když rozštěpíme molekuly, co máme? Atomy. Are you understanding all of it? Yeah. If you break atoms, what do you have? Když rozštěpíte atom, co máte? Yeah, electrons, protons and neutrons. Elektrony, protony, neutrony, ano? And if you break electrons, protons, neutrons, what do you have? A když ty to rozštěpíte, co máte? Yeah, quarks. Quarky. Particles. And if you break quarks, A then když rozštěpíte kvarky?
We're not sure. Yeah, Nejsme si jistí ještě. but they propose strings. Ale oni navrhují, že to jsou struny. String theory. Teorie strun. Below particles you have strings. Pod těmi částicemi máte ještě struny. But he found even below strings, Ale on zjistil, že ještě hlouběji there is a computer code. je ve skutečnosti počítačový kód. Now what do you do with this? A teď co s tím? And physicists are shocked and surprised by this. A fyzikové jsou tím šokováni a překvapeni. Because if there is a code in reality, this means there has to be intelligence. Protože když je kód v té realitě kolem, na které to funguje, tak tam musí být inteligence. Now there are arguments against his theory. Jsou samozřejmě argumenty proti této teorii, Because he has reached to this conclusion through mathematics. You can't see it. protože on došel k tomuto závěru skrze matematiku. Nemůžeme to vidět. But something like this, physicists talking something about code, that's never happened in history. They will never like to talk about this because they don't believe that there is God. There are some natural laws, that's okay, but they will not go into this. But he's talking about that. It's a big thing coming from physics. To je poprvé v historii, že fyzici vlastně mluví o něčem takovém, že tady je nějaký kód, protože oni nevěří v Boha, nepřijímají tyto věci a to je plně nový krok ve fyzice. And the next hint for existence of God comes from genetics, in which I was doing research. A další takový náznak existence Boha přichází z oblasti genetiky, ve které já jsem dělal výzkumy. Now, do you know what is genetic code? Víte, co je genetický kód? Everybody knows about that? Každý ví o něm. So we have a genetic code in our body. My máme každý genetický kód v našem těle. Now, to understand that code or to decode that code, you need some kind of intelligence. A aby mohl někdo nebo něco pochopit, ten kód jinými způsoby použít, rozkódovat, tak potřebujete nějakou inteligenci. Okay, for example, if I tell you VAK, what is this? Když vám řeknu VAK, co to znamená? What's that? Co to je? Can you tell me? Můžete mi říct? 3 letters. Just 3 letters you tell, isn't it? Nějaká 3 písmena. But what's the meaning of that? Ale jaký mají význam? You don't know. Nevíme. This is a Sanskrit word vak, which means speech. To je sanskritské slovo vak a znamená to řeč. Now, even though you can read the letters, you can't understand the meaning because you don't know the meaning. A dokonce, když dokážete přečíst písmena, nemůžete chápat jejich význam, protože ten význam neznáte. So even though if you can read the genetic code, you have to know the meaning beforehand to understand the meaning of that code. Dokonce, když dokážete číst ten genetický kód, tak vy musíte předtím znát ten význam těch jednotlivých částí toho kódu, abyste ho mohli rozkodovat. And for that you need some intelligence. A proto je nutná inteligence. To decode a code, you need intelligence. Abyste mohli dekodovat kód, tak potřebujete mít That's inteligenci. a function of consciousness. A to je funkce vědomí. It's not molecules. Dead molecules cannot decode something or understand it. Mrtvé molekuly nemůžou něco rozkodovat a pochopit to. That's a big mystery in genetics of syntax and semantics. A to je obrovská problém vlastně v té genetice toho chápání a toho syntaxe. Okay, syntax and semantics. Okay. Order and meaning. Now, To pořadí a význam toho. so this hints for existence of something higher intelligence. Okay. Takže toto vlastně naznačuje, že tam je něco jako vyšší inteligence. And the last proof of existence of God is A poslední důkaz existence Boha this. je tohle. Is sleep. Spánek. And that's what is said in scriptures. A to je řečeno v písmech. God says, I give the evidence of my presence every moment. Bůh říká, já dávám existenci, teda důkaz své existence každým okamžikem. But wise can understand and fools cannot. Ale moudří to mohou pochopit, hlupáci ne. So every day when you're sleeping, you get the evidence of existence of God. Now I want to ask you how is that? A každý den, když jdete spát, dostáváte důkaz existence Boha. A teď se vás zeptám, jak je to možné, nebo jak to funguje. Can anybody think about this? Může někdo říct něco k tomu? Yeah? What is God? We will talk about all these things. Because we That's are okay. out of body. So every day you get existence of some higher force working on you. Každý den máme zkušenost s tím, že nějaká vyšší síla na nás pracuje.
but we don't think, but we don't realize it, we don't understand it. A my to nerealizujeme a nechápeme to. Maybe through Dreams, no, dreams are like dreams. Sny jsou sny. No. You can dream anything. Huh? Lucid dreams is a very debatable phenomenon. So everybody cannot do that. Lucid dream je co? Yeah, forget that. I can understand what he's saying. So, okay. What do you say, all of you? Co říkáte na to? You didn't really think about it, isn't it? Ani jsme o tom nepřemýšleli, že? And that's our life. A to je právě náš život. We are interested in gadgets and computers and high-fi things, but basic things we don't think. A my se zajímáme o různé přístroje, počítače a všechny tyto věci, ale základní věci nad těmi nepřemýšlíme. And that is, we have become machines. We are not no longer humans. We are machines. Protože se stáváme stroji, už nejsme dále lidmi. And what about sleep? Okay, fine. Do you all have deep sleep sometimes? Deep sleep? Někdy máte hluboký spánek, jo? Stává se vám to? Deep sleep means without dreams. Hluboký spánek znamená bez snu. Isn't it? Yeah. You all have? Okay. There's something miraculous happening in deep sleep. Něco zázračného se děje v hlubokém spánku. Okay, fine. Can you close your eyes and forget yourself? Můžete zavřít své oči a zapomenout na sebe? Now you close your eyes and try to forget yourself. Can you do that? Zavřete oči a zkuste na sebe zapomenout. Dokážete to? It's like saying don't think of being elephant. No, but can you really do that? Can you forget your existence? Můžete zapomenout na svou existenci? Maybe meditation, if you like meditate, like Okay, some people say you meditate and you make your mind empty, isn't it? Samozřejmě někteří lidé říkají, můžete zkusit meditovat a vyprázdnit svůj mysl. Have you heard this? Slyšeli jste to? And you forget yourself. A zapomenete na sebe. But that's not possible. Ale to není možné. That's nonsense. To je nesmysl. Because if your mind is empty, Protože když mysl vaše je prázdná and if you say my mind is empty, a řeknete moje mysl je prázdná, then it's not empty. tak není prázdná. Because you have one thought that my mind is empty. Protože máte jednu myšlenku, moje mysl je prázdná. And if your mind really becomes empty, A pokud vaše mysl je skutečně prázdná, then you can't come back out of meditation. pak se z té meditace nemůžete dostat ven. You're dead. Jste mrtví. So it's a wrong proposal. It's not possible to forget yourself, because if you forget yourself, then you cannot know that you're forgotten yourself. Takže to je špatný návrh, protože vy nemůžete zapomenout na sebe, protože když na sebe zapomenete, pak už s tím nemůžete nic dělat. It's a wrong proposal. To je špatný návrh. maybe some people, when they're really drunk, they forget something. I am asking about forgetting your I. No, I'm Isn't it? Ptám na to zapomenout své já, Forgetting your consciousness. zapomenout své vědomí. So now what happens in sleep? A teď, co se děje ve spánku? In deep sleep, your existence is erased. Ve vašem spánku vaše existence je jako odpojena. You forget your I. Vy zapomenete na své já. Not for 1 minute, but for 6 hours. Ne třeba na 1 minutu, ale třeba na 6 hodin. You forget this material world, you forget your I, you forget everything. Zapomenete na tento hmotný svět, zapomenete na své já, zapomenete úplně na všechno. This consciously, which is not possible. Consciously, which you can't do. Even Jo, for a což moment. vědomě nemůžete udělat, dokázat. But in deep sleep, it automatically happens. A když usnete hluboce, automaticky se to stane. This means some superior force is acting on us. To znamená, nějaká vyšší síla na nás působí. And it is erasing your existence. A odpojuje to vaši existenci. Do you want to erase your existence now? Chcete teďka odpojit svoji existenci? Does anybody want? Chce to někdo? No, we don't want. We will be fearful. It's like that. Protože Death, you're jsme gone. nechtěli, protože jsme se báli. To je jak smrt, je s náma konec. Gone. Gone. But it happens naturally. Ale děje se nám to přirozeně. And that's the function of super soul or super consciousness. To je funkce na duše nebo nadvědomí. So these are some kind of hints of God, a super consciousness, or consciousness or soul, separate from body. A to jsou takové náznaky toho existence, toho nadvědomí a Boha i duše. And that's why John Searle said. A proto John Searle řekl, John Searle is an American philosopher. He's a computer scientist.
He is also doing computer studies, počítačový vědec, University of California, Berkeley. a funguje na univerzitě Kalifornie, And Berkeley. he is saying our problem is not that, A on říká, že náš problém není, že that somehow we have failed to come up with a convincing proof of existence of God. že bychom nějakým způsobem selhali, abychom dali přesvědčivý důkaz existence. Or that the hypothesis of afterlife remains a serious doubt. A nebo že hypotéza toho, že existují další životy, je velkou pochybností. It is rather in a deepest reflection. Je to spíše, že hluboce v sobě. We cannot take such opinions seriously My nedokážeme takové názory brát vážně. due to our scientific worldview. Díky našemu vědeckému pohledu na svět. We have a particular type of worldview or understanding My máme určitý pohled na svět, určitý druh chápání a vnímání, by which we are blinded, díky kterému jsme zaslepeni. and we don't even consider to research something outside that limit. A ani vlastně nezvažujeme, že bychom hledali něco mimo rámec, mimo tyto limity. And we lose touch with reality. A tak nám uniká skutečná realita. So that is why, please, our request is Tak proto náš taková žádost je, do some research, dělejte nějaký výzkum, we try to understand snažte se pochopit tyto there věci. is something beyond matter. Je tady něco za hranicí hmoty. Material life is not the end of everything. Hmotný život není konec všeho. You will never be happy like that. Tak nikdy nemůžete být šťastný. And nobody has been happy. A nikdo stejně není šťastný. The more rich you are, the more frustrated you are. A čím víc jste bohatí, tím více jste frustrovaní. The only way to become happy is to understand who we are and who God is and make connection. A jediný způsob, jak můžeme být skutečně šťastný, je opravdu pochopit, kdo jsme a kdo je Bůh a jaký máme vztah. So try to have a look at that. Snažte se trošku dívat i tímto směrem. And then follow spirituality, follow a particular process, Následujte nějaký and duchovní proces then see for yourself. a potom sami zvažte, Because this is a self-evident truth. protože toto je sebedosvědčující samozřejmá pravda. And we are all there in front of you. My jsme tady před vámi taky, We were all educated people. taky vzdělaní lidi, But now we understand these things by practice and by logic. ale chápeme tyto věci na základě praxe i logiky. And we look happy, isn't it? A taky vypadáme šťastně, nebo ne? That is what is human life meant for. A k tomu je vlastně lidský život určený. Human life is worth living if you understand what you are here for. Lidský život má hodnotu nebo důvod, proč ho žít, když chápeme, k čemu je určený. And then you can be happy and make others happy. Pak můžete být šťastní a zároveň i ostatní učinit šťastnými. And that's what we all want. A to je, co my všichni chceme. But without God and without soul, without understanding consciousness, it's not possible. Ale bez pochopení toho, co je vědomí a duše a Bůh, tak to není možné. You can experiment with your life, Můžete dělat experiment se svým životem, but you have just one life ale máte jenom jeden život. before death to understand. Před smrtí teda. So please, Abyste to pochopili. you're all intelligent students here. Vy jste tady inteligentní studenti. I've given you some kind of hints here. Dal jsem vám pár věcí tak zamyšlení. Go back, do some research, read about these things, apply your mind. Vraťte se k tomu, udělejte nějaký výzkum, přemýšlejte nad tím. So everything is not mythology or stupidity here. Že to není všechno jenom nějaká mytologie nebo stupidnost. There is rationality, logic, and beyond that also. A je tady racionálnost, logika a i to, co je za hranicemi toho. Thank you very much, Hare. Děkuji moc. Now I take just one or two questions and then we can. Tak můžeme ještě vzít nějaké otázky. A Just after 5 minutes, and afterwards you can ask me questions. So, yeah, he asked what is consciousness. takže on se zeptal, co je vědomí. So I didn't purposefully take this question at the beginning of the seminar. Já jsem schválně nevzal tu otázku na začátku toho semináře, nebo průběhu. Because first I have to tell you something like this exists. Then I can talk about this. Otherwise, if I would have started talking about consciousness, you might be thinking, okay, what's proof of it, and this and that and that. So it will not
like in the beginning it doesn't make any sense and people think then these people are talking crap and mythology and what's so that's it. So takže jsem musel myslet jako, že něco takového existuje, protože budu dokazovat něco, co můžeme říct, že to vůbec není a pak si můžu myslet, že ty lidi tady mluví jenom nějaký mýty a nějaký nesmysl. So consciousness is also called as spirit soul. Vědomí můžeme nazvat jinými slovy jako duchovní duše. Now what it is made of, that's a question. A z čeho je to vytvořeno, to je otázka. Now it is not made of electrons, protons or something what is matter. Vědomí není vytvořeno z elektronů, protonů nebo z něčeho, z čeho se skládá hmota. It is not also made of antimatter. Ani to není složeno z antihmoty. So are you aware of antimatter? Slyšeli jste o antihmotě? So scriptures talk about what do we say, morphology of what is made of. Scriptures talk about that. Takže písma mluví o té morfologii toho, z čeho je to vytvořeno. And they say the only thing they say is it is not matter, it is not antimatter. A jediná věc, kterou říkají, není to hmota, není to antihmota. It is pure consciousness. It is pure awareness. Je to čisté uvědomění. But what exactly that's made of, we don't know. Ale z čeho je to přesně vytvořeno, my nevíme. And that is when you come in touch with consciousness, you will understand yourself. Ale když se dostaneš do styku s tím vědomím, pak ho můžeš pochopit. So just like if you want to define love. Stejně jako když chceme definovat lásku. You can't define it. Nedá se to úplně definovat. People have tried, philosophers, poets. Filozofové a básníci se o tom snažili. Nobody has been able to define love. Nikomu se nepodařilo skutečně tu lásku definovat. But nevertheless, you can feel it. Ale přesto ji můžeme vnímat. So that is why all scripture says you are separate from body, you know this matter and this and that, and there is a consciousness separate. What it is, we don't know. Why? Because we can't understand at this point. Proto je i v písmech řečeno, že tady je vědomí, že za hranicemi této hmoty není to hmota ani antimota, ale co to skutečně je, nemůžeme pochopit, není to řečeno, protože to nemůžeme pochopit v této fázi. So can you tell me, can you make a 2-year-old child understand what's lust? Můžeš mi říct, dokážeš vysvětlit 2letému dítěti, co je chtíč? You understand what's lust? Víš, co je chtíč? Lust, I don't know whether I understand or not, because it's a technique, it's our word. Je to spíš teda naše technické slovo, ale chtíč je zamilovanost, nebo... Can you make a child understand, 2-year-old child, what's sex? Můžeš 2letému dítěti vysvětlit, o čem vlastně ten celý sex je? Is it possible? Je to možné? Yes or no? Ano nebo ne? You can't do that. Well, how much hard you try, you can't do that. He has to come to that age. Až se budete snažit, jak chcete, on prostě musí dospět do toho věku. His mind is not mature to handle this question. Prostě jeho mysl není dostatečně vyzrálá, aby mohla chápat tuto otázku. But this is the same thing, like we cannot feel it. Like everyone feels it differently. Like no one can define what it is. No, people... Like everyone is feeling this differently. What they're feeling? The lust, the God, the consciousness, the love, everything is different. Like, how can you tell me that you feel the same thing? It's not the question of same thing. It is question of... If you can even describe what it is. Consciousness? Consciousness, yeah, definitely love, yeah. See, the point is, if you feel hunger, it's more important to define hunger or feel hunger. Když například vezmeme ten hlad, tak je důležitější cítit ten pocit toho hladu nebo definovat hlad. So it's not that consciousness doesn't have a definition. What it is, it doesn't have a... I explained, consciousness means thinking, feeling and willing. That's a function. Já jsem myslel, že to je základní koncept, myšlení, cítění a chtění. Now what it is made of, after spiritual practices, you will understand. At this point, at this level of consciousness, it is impossible to make anybody understand what it's made of. Just like child, we cannot explain what is sex to a child. It is impossible. But after we become pure and go to higher levels, then it is possible to understand, and that explanation is explained in Vedic scriptures. It is there. Takže to vědomí prostě skutečně co to je, tak není možné pochopit na naší úrovni našeho vědomí v současné fázi, stejně jako 2leté dítě nedokáže pochopit, o čem je sex a láska
tak na této úrovni mezi lidmi a musí dozrát do určité fáze. Stejně tak my musíme se duchovně očistit a povznést, abychom tyto věci mohli pochopit z jiné úrovně a o tom už zase ta písma mluví. But there are, if we really experience who we are, consciousness and God, there are symptoms for that we are really experiencing our imagination. Yeah, there are symptoms of true experience of God and soul. Tady jsou symptomy skutečného prožití a vnímání duše a Boha. In contrast to imagination. Kontrastu s těmi různými představami. And all those things are explained scientifically in our scriptures. A všechny ty věci jsou v našich písmech vědecky vysvětlené. A person who is in touch with God and who understands his consciousness and separate from soul, the first symptom is he will not have much interest in this material world. Osoba, která je v kontaktu s Bohem a duchovně na výši, tak první ze symptomů, který projeví, že nebude mít moc velký zájem o tento hmotný svět. So like this, there are many other symptoms. Je mnoho dalších symptomů. Many things explained in this book. Mnoho věcí taky vysvětleno v této knižce. Yeah, so if you want to have a look, you can have a look. This book talks about many other things. If I now talk about that, you will not be able to understand anything because you're not prepared to handle what. Takže tady je mnoho těchto věcí vysvětleno, když já o tom teďka začnu všem mluvit, tak stejně z toho nepochopíte vůbec nic, protože v této fázi nejste připraveni, abyste tyto věci dokázali vnímat. To understand all higher things, you need a level of purity. Abyste mohli pochopit určité vyšší věci, musíte mít nějakou úroveň čistoty and maturity. A zralosti. And that is why these books, they invite you to practice and then slowly things will be. A proto vás tyto knihy vyzývají také k praxi a potom postupně můžeme chápat víc a víc. We also have a definition of God, by the way. A máme i definici Boha, mimo jiné. There is a definition of love also. A je i definice lásky. But I'm not going to go in details into this seminar. Ale v tomto semináři se nechystám jít do těchto Because detailů. the purpose of this seminar is to help you understand that there is consciousness and God, and we have hints from science and other branches. And my request is don't neglect this. Go and read more about this. A protože význam tohoto semináře je vám nastínit, že jsou tady vědecké náznaky k toho, že existuje vědomí a že existuje Bůh, a abyste tady tento aspekt svého života nezanedbávali a snažili se v tomto směru taky zkoumat a něco dělat. Of course, I have not explained you everything. I know that. Já jsem samozřejmě nevysvětlil všechno, já to vím. But I'm just here to enthuse you, inspire you. This is your prime age. Don't waste this time. This is the time when you have time. After you get married and you go in life, life is very different. Tak teďka já jsem chtěl, abyste využili ten čas, abych vám tady dal nějakou inspiraci do toho jít tady tímto směrem. Teď jste mladí a je právě ten pravý čas něco s tím udělat, protože jakmile člověk se potom ožení a má spoustu dalších povinností, život už je úplně jiný. As students, we don't realize this. Jako studenti to moc nerealizujeme. Life is complex. Ale život je komplikovaný. And later you will not have time. A později už nemáte čas. Even time to attend this seminar. Dokonce ani čas přijít na takový seminář. It's a rat race. You know this word? Je to prostě krysí závod. It's a rat race outside. Venku je to krysí závod. And you not help yourself to come out of it. A člověk si nemůže nějakým způsobem pomoct, aby se z toho dostal. So please read books, take this knowledge, try to understand more. We are always there, you can always contact us. This is my mail. You can always mail me. And yeah, we can talk more on the mail, no problem. And I can also tell you which books to read and which philosophers and share some knowledge. And then let's go and let's take one step, at least. Let's not just keep on doing all those things, superficial things. Going to McDonald's, KFC, Bike and this and that. Anybody can do that. Takže uděláme krok tady tím směrem, studujte knížky, anebo můžete být i s námi v kontaktu, toto je můj e-mail, můžete mi napsat, můžeme to rozebrat více, můžeme sdílet ty věci, můžu vám dát nějaké další nápady, co číst, jaké filozofie. A věnujte se tomu, nedělejte jenom, že půjdeme do McDonaldu a budeme kupovat věci, to dělá každý, ale život má jinou. Life is to have some deeper thoughts and become wise and pure. Člověk by měl myslet a stát se moudrým a čistým. To je život. And it takes time. A vezme to čas. And it takes some research. A taky nějaký výzkum. And analysis. A analýzu. So I'll be happy to
to be in touch with you, no problems. Rád s vámi budu v kontaktu, nemám s tím problém. And is there any other question or with back off? Ještě někdo má nějakou otázku? Okay. Have you read something from 𝗪𝗪 Gustav Jung? Huh? You know 𝗪𝗪 Gustav Jung? Yeah. So. Like he wrote something like, you know, there is some common unconsciousness. Yeah, which is fine. Here, Fine. like since the beginning of time. Yeah, he like talked call about it that. the God or you know. Yeah, And that it's conscious, the human conscious is born from this unconscious. Yeah, fine. Like, what's Yeah, your opinion? Carl Jung, he was actually reading Upanishads. Ve skutečnosti Karel Jung, on četl Upanishady, Vedic. He had access to that. On k tomu měl přístup. And this concept is coming from a Vedic tradition. A tento koncept ve skutečnosti vychází z té védské This tradice. concept of universal consciousness. Ten koncept univerzálního vědomí. In fact, Carl Jung didn't accept the theory of Sigmund Freud. He was a disciple of Sigmund Freud, but he didn't accept his theory. A Karel Jung ve skutečnosti neakceptoval teorii svého učitele, on byl žákem Sigmunda Freuda. And this concept of universal consciousness or superconsciousness, that's there. A ten koncept univerzálního vědomí nebo nadvědomí nebo tak je tam. And we are all individual consciousness. A my jsme všichni individuální vědomí. And we have a connection with that. A máme s tím spojení. But we have forgotten that. Ale zapomněli jsme na to. And that's what he was trying to solve the whole life. You know, A to je vlastně, co se celý život snažil vyřešit. But he couldn't come to conclusion. Ale nedokázal dojít k závěru. And that's the end of his career. A to je konec vlastně jeho kariéry. But the good thing is he came up with the right question. Ale dobrá věc je, že on přišel opravdu se správnou otázkou. And some kind of right concept. A s určitým způsobem, s dobrým konceptem. So if you read his works and if you develop it, you come back to Vedic tradition. A když budete číst jeho dílo a dále to budete rozvíjet, ve skutečnosti přijdete k védské The literatuře. concept of God and consciousness and there's a concept of universal consciousness and the relationship. Kde je vlastně vysvětlen princip individuálního vědomí a nadvědomí a toho vztahu. Is it okay? Je to v pohodě? Okay, so if you don't have any questions, thank you for attending and coming here, giving your time. Experiment, this is the right age to experiment. And what is the need to experiment? No. Which experiment? Like to think or to move the right time or the right age, or what is the need that we have this accommodation, we have home, we have. Well, that's what I was talking about. If you don't understand this, then you don't be happy, you don't have peace. You don't know what is reality. Jo, se ptá, čemu to teda jako je, tady ty věci zjišťovat, když máme jídlo a bydlení a je nám dobře. Ale to se tady zmiňoval, že když to člověk nedělá, tak nemá to skutečné štěstí a náplň v životě. These books are available here and outside. You can have a look. And anybody wants to ask me, you can ask me now, afterwards, personally. And thank you very much for attending this seminar. Ty knihy jsou tady k dispozici a můžete když taky za mnou přijít nebo cokoliv a děkuji vám moc, že jste navštívili tento seminář. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama,